Ahoj, tak tentokrát si vysvětlíme tlumení. Jedná se o tlumení rytmu, takže se budeme soustředit tentokrát na tu pravou ruku. Levá ruka bude držet akord G, ať trénujeme nově naučený akord, a pravá ruka se teďka bude soustředit na rytmus. Mám špetku, budu hrát jen nahoru a dolů. Nic jiného, jenom nahoru a dolů. S tím, že když půjdu dolů, tak přitlumím. Přitlumím každou druhou, jdu nahoru, dolů, přitlumím, jo? Nahoru, dolů prnknu a dolů přitlumím. Tlumit budeme touhle hranou dlaně, jo? Touhle stranou. Vy jak držíte tu špetku, tak si tam pak tu hranu přiblížíte tak, abyste ty struny tlumili, aby nezněly plně, jo? Tak vyzkoušíme, ono to bude jednodušší, až to vyzkoušíte. Můžeme i pomaleji. Hezky tam tou rukou mrskněte, ať se vám ty struny zatlumí. Takže takhle vypadá tlumení, vyzkoušejte určitě sami a tlumení potom budete moci využít v písničce Hlídač krav, kterou jsme pro vás s Evčou natočili, tak se na ní můžete těšit. Komu by to nešlo, může samozřejmě brnkat jen nahoru a dolů zatím a občas si tam zkuste to tlumení. Tak ať to všechno jde, mějte se hezky.